Pane Beránku, od jakého roku se staráte pro kladenskou teplárnu o ovečky? Od roku 1977. Máte teďkonc nový přírůstek do stáda. Je to běžné tady v té době? To se nám stalo za těch 40 let poprvně, že by v létě se narodila nějaká ovečka. I když jsem to nenastudoval, asi to možný je. Jinak se rodí od Vánoc, tak do toho ledna. No, tohle to bylo poprvně za těch 40 let zhruba, kdy se to narodilo takhle v červenci. Z pondělka, v pondělí ráno se narodil. A kolik kusů má stádo současné chvilce? V současné době máme 12 kusů i s tím novorozenětem. Jak složité je se o ty ovečky postarat? No, nejsložitější je nasušit jim na zimu seno, aby měli v zimě co žrát. Když letos jsem naposledy sekal 3. ledna ještě, protože nebyl sníh, tak dostávali zelený. No a na podzim, když padají rabka, tak jim sbírám jabka a ty měli vlastně až do května. Každý den jsem jim dával kýbl jablek. No a samozřejmě rohlíky, hlavně tvrdé, nesmí to být měkký, aby se nenafoukly. No a odměřeně. Oni, když mají co žrát, tak se neznají a pak by se taky nafoukli. Takže ovoce, rohlíky, to je to přilepšení k té trávě a k tomu senu. A pořád tady musí být voda, hlavně v těch vedrech, aby měli co pít. Dá se tedy říct, že to stádo o těch 12 kusech jako živá sekačka je dostačující pro to, aby tu trávu tady spásilo? Já si myslím, že jo, za ty leta, co to tady máme, tak to udržujou v této zhruba vejšce, a neroste to do technologie, ta tráva. I když tráva víme, že umí udělat 2-3 metry. Běž, honem.